Ahoj, tady Meta Pavel. vítejte u dalšího dílu Týdne v Metaverzu, kde se ohlížíme za posledními sedmi dny na Metaverse a NFT trhu. Minulý týden byl divoký. Máme za sebou nejúspěšnější den za posledního půl roku a máme za sebou i velký propad a několik velkých skandálů. Pojďme se na to podívat. Jako první, už tradičně začněme v rychlosti u kryptoměn, které ovlivňují metaverse a NFT trh. To znamená, co se dělo? Za posledních sedm dnů Bitcoin rostl, Ethereum rostlo ještě rychleji a Ethereum je to, co nejvíc pak ovlivní NFT trh. To znamená, rostlo o 15 Což, jak můžete čekat v momentě, kdy nám takhle pěkně vyrostlo Ethereum. Tak, tady dáme sedmi denní náhled. V momentě, kdy nám takhle pěkně vyrostlo Ethereum, NFT trh na to nereagoval úplně dobře. To znamená, uh, obraty, co se týče obchodování NFTček, uh, druhý prvního, února jsme zaznamenali nejlepší den za posledních půl roku s největším obratem 247 milionů dolarů z za jeden den. To je mimochodem víc, o 100 milionů víc než v červnu za celý měsíc. Ale od té doby klesáme a klesáme uh, poměrně rychlým tempem dolů uh, právě kvůli tomu, ale nejen kvůli tomu, že Ethereum roste, uh, stalo se to ve stejný okamžik, kdy jsme začali klesat, ale stalo se i několik dalších věcí, uh, menších či větších skandálů, o kterých si povíme v té druhé části. Uh, nyní zůstaňme ještě u čísel, je otázkou, jestli tohleto byl vrchol NFT bullrunu na začátku roku. To se dozvíme, předpokládám, v příštím týdnu. Těžko nyní soudit, a kryptoměny můžou jít zase do strany a trh může hezky začít zase narůstat, prosperovat, anebo taky ne. Uvidíme, uvidíme. To znamená, co se dál děje ve světě kryptoměn, Uh, pojďme se kouknout na metaverse coiny. Uh, to znamená, když najdeme na metaverse, jak vypadají metaverse coiny, uh, decentralent, uh, platforma pro virtuální pozemky, virtuální svět, to znamená obrovský nárůst, 25% za poslední, za poslední týden, a spolu s ním uh, stoupaly v podstatě všechny. Metaverse Coiny až na pár výjimek. To znamená dobrý týden pro Metaverse Coiny, horší týden pro NFTčka, i když zároveň jsme zažili i nejlepší den za posledních půl roku, jeden z nejlepších dnů v historii, takže, takže za taková tragédie to nebyla, máme za sebou prostě ten úplně monstrózní leden, uvidíme, jak se a jak se nakonec ukáže únor ve světě NFT. A teď už se pojďme kouknout na konkrétní projekty. To znamená konkrétní projekty, co se stalo za posledních sedm dnů. Největší volume, tedy obrat zobchodovaný, mělo Azuki, který si drží vysokou floor price kolem 10 éterů, i přesto, že je to nový projekt, který šel ven tuším 15. ledna, za ním Clone X, který má pod palcem Nike a je to tedy takový korporátní projekt trošku aktuálně, protože ho koupili. Uh, Bord Ape Yacht Club si drží svoje Ape Prime opice, který prošly revílem a to znamená odhalením uh, a je tam mírn zklamání, jak ty opice vypadají. Lidi očekávali... Kvalitnější 3D, takže je, proběhlo tam mírné zklamání, diskutovalo se to na sítích a to znamená i pokles v ceně, po odhalení, jak vypadají jednotlivé opice. Tady se prodávalo, tady se odhalovalo, odhalovalo se ještě v moment, kdy opravdu celý NFT trh šel uh, prudce dolů, takže Hype Prime to poměrně odskákali, co se týče obchodovaný ceny. Ale dalo se to čekat, byl to hodně vyhajpovaný projekt a on ten hype, až příliš velký není vždycky zdravý, to znamená, šli skoro na polovinu. Tak, pak tu máme Mutant Apes, který uh, si drží svoje Board Apes 101 uh, Etheru Floor Price, Mutant Ape přes 20 Etheru, přitom ještě, uh, ještě v prosinci tuším byly za šest, takže velký nárůst v průběhu lednového bulranu. Bývá to tak, že blue chip projekty, to znamená projekty, které jsou top, které jsou dlouhodobě na vrcholu toho žebříčku obchodování, prostě rostou stabilněji a lépe než projekty, které jsou nový a který dokážou skákat. To je případ i Zipsy Supernormal, který rovněž prošlo takzvaným revílem neboli odhalením těch jednotlivých NFTček, jak vypadají. A stalo se to samé. I přesto, že tady byla naopak velmi chválená podoba a propracovanost těch NFTček, tak další roadmapa není úplně jasná. Přemýšlí se, co vlastně bude dál s tímto projektem, byť zůstává duch pozitivní, ale ten reveal, kdy všichni čekali, jestli tam nebudou mít něco vzácného, zase vedl k poklesu, tak jako většina revealů odhalení. Ale ten pokles může být dočasný, a pak to může vystřelit ještě na větší výšky, pokud je projekt kvalitní. Uh, tak, nějaký nový příchozí projekty tohoto týdne, největší jednoznačně Karafuru. Projekt Karafuru uh, má aktuální floor price 3,8 a nedostal se níž. Je to azijský projekt s poměrně hezkou grafikou od muzea hraček v Jakartě a jednoho indonéského umělce a setkal se s velmi, velmi kladnou odezvou. Otázka je, jestli to taky nebude jenom hype a nepůjde to nakonec dolů. Dál přišlo Raid Party Heroes, což je blockchainová play to earn hra. Taky velmi populární tento týden nový projekt. A kromě toho Uh, přicházejí taky cool, pet, cool Cats, přišli s projektem Cool Pets a Cool Pets uh, je druhá série Cool Cats. Uh, myslím, že jsem o tom mluvil už v minulém, v minulém týdnu uh, v Metaverzu. Uh, ten launch Cool Pets se trošku pozdržel, táhne se, byly tam nějaké technické problémy, ale což mimochodem může být dobrý Dobrá příležitost vstoupit a koupit si nějaký kůlpec, cool protože ta cena je nižší, tuším, kolem dvou éterů aktuálně u kůlpec. Cool jo, dva étery u kůlpec, cool protože se to táhne, ten mint, a protože to nejde všechno tak hladce, jak by možná lidi očekávali. Tím pádem, ale je ta cena levnější a do budoucna věřím, že kůlpec cool budou zajímavý. Zajímavá věc, kterou držet, protože je to od CoolCats. CoolCats je prostě třetí největší PFP projekt, to znamená projekt s profilovými obrázky. O, má tu Blue Chip pověst, to znamená jednoho z nejlepších NFT projektů. Tak, o, pojďme se kouknout ještě na nový nástroj. Nový nástroj, který je zdarma a který můžeme využívat o, úplně všichni je to flips.finance flips.finance a je úplně skvělý, protože vám několik věcí ukazuje, tady, když se koukneme na floor price většiny projektů, schválně si tam dáme tu zelenou floor price, tak vidíme, že s tím, jak rostlo Ethereum, tak tam jsme zaznamenali úplný dno floor price, pouze zhruba 15% nebo 10% Projektů zaznamenalo nárůst floor price, zbytku floor price klasala. Měli jsme tady úplně červeno a pak teď v posledním dnu, v posledních 24 hodinách začala floor price z projektů zase mírně stoupat je to super, protože to dává dohromady floor price všech NFT projektů a dá se tam udělat na základě toho krásná stat statistika kromě toho tam máte i volume kromě toho tam máte i decreased listings, to znamená kolika projektům se snižuje Počet kusů zalistovaných na sekundárním marketu na OpenSea. Takže to jsou nějaký parametry. Zároveň tu vidíte no, vidíte prostě rekord many uh, za poslední 24 hodin. A dole si můžete ukázat, můžeme ukázat, můžeme ukázat. Uh, můžeme ukázat že tady si můžeme srovnat projekty za prvý podle volume jako na OpenSea když to srovnáme takhle, tak vidíme, že máme stejný pořadí uh, jako tady na OpenSea za těch se, posledních 7 dnů Azuki Clone, X Board Ape, Azuki Clone X Board Ape ale můžeme to tu rovnat i například podle toho, jak se za posledních 7 dnů nebo 24 hodin to tu můžeme přepnout uh, pohnula floor price, to znamená nejnižší cena těch nejlevnějších kousků. A můžeme se kouknout, že za posledních sedm dnů nejvíc rostly Rook Membership Pass, což je, což je vlastně mediální, mediální společnost webu 3.0. Je to projekt, který založil influencer Farkoch a je to je to poměrně zajímavý projekt, hlavně díky tomu, že za ním je někdo velmi uznávaný na NFT scéně. Další projekt, který rostl, MFERS. Jsou to, jsou to takový srandovní postavičky. Uh, myslím, že tam ani není žádná utilita, je to takový ten hodně komunitní a, z, komunitní a virální projekt, takový memečka spíš. A uh, začíná být hodně populární na Twitteru. A zase, je za ním Sartoši, jeden z top NFT influencerů. Uh, dál a, a, to je téma dnešního, dnešního týdne v Metaverzu. Jak říkám, že každý, každý týden v Metaverzu má nějaký téma. Nějaký téma, který je rezonovalo komunitou za poslední týden. Tak dneska jsou to lidi. Je to o lidech. Všimně, zvlášť tenhle týden to bylo extrémně o lidech. Všimněte si pozitivních příkladů, než se ukážeme i ty negativní dneska. A tady to stojí na konkrétním jménu známého influencera. A tady to stojí na konkrétním jménu známého influencera. Full Metacard mají odhalený tým, stojí za tím youtubeři s miliony subscriberů. Rak Genesis NFT patří k tomu Rak Radio, takže taky. A pak tu máme třeba Timeless nebo NFT Trees, kde taky zatím stojí a vlastně influencer uznávaný v tom jádru NFT komunity. Uh, a tak dále, a tak dále. To znamená, to znamená, je to o lidech. Když investujete do NFT, stojí za to investovat do lidí. Co máme na druhé straně spektra? Na druhé straně spektra máme uh, Prime Ape Planet, uh, což jsou 3D opice, které prošly určitým skandálem, jak si ukážeme. Uh, máme tam. Uh, ty azijský, ty azijský projekty, které fungovaly týden zpátky, skvěle, Supernormal by Zipsy, Killer Girlfriend, a další máme tam Hype Prime, další 3D projekt, to znamená 3D a azijský projekty na tom byly spíše špatně minulý týden, některé důvody si ukážeme. A tohle je každopádně skvělý, skvělý nástroj, Flips, Tečka finance. Uh, pojďme dál, pojďme dál k tomu, co, jsme si, co, jsem si tu pro vás připravil. Asi největší skandál, asi největší skandál tohoto týdne uh, je něco, o čem jsem tady mluvil v minulém týdnu Metaverzu. V Metaverzu pamatujete si, jak jsem vám ukazoval obrovský NFT účet s 1,7 miliony subscribery, který doporučoval vlastně nekvalitní 3D NFT projekty. Uh, Twitter influencer TSF o tom napsal a kouk se tomu víc na zoubek, zjistil, že tenhle ten obrovský Twitter účet patřil jednomu uh, z předních NFT cele, jedné z předních NFT celebrit Marku Cubanovi, uh, americkému miliardáři, a že skutečně bez toho, aby to přiznával, aby na to upozornil, dělal placenou propagaci nekvalitním NFT projektům na Instagramu. Na lidi, kteří o NFT slyšeli po v životě a vedlo to k prodejům nekvalitních NFTček, které vypadaly velmi líbivě na první pohled, ale byly drahý, neměli za sebou kvalitní komunitu ani kvalitní tým a vedlo to zpravidla k velmi rychlému poklesu ceny toho drahého NFT. To je ten profil, který jste mohli vidět na mém posledním, posledním videu, a na který jsem upozorňoval už minulý týden a ta kauza propukla v tomhle týdnu naplno. Řekl jsem, že se to dotlo i i právě toho projektu Prime Ape Planet, který je jeden z těch kvalitnějších 3D projektů. Nicméně ten tohleto Twitter vlákno si ho vzalo na paškal, takže, takže Prime, Prime Ape Planet šlo docela dost dolů a vlastně mělo to velmi rychlou odezvu od sociálních sítích a ten účet, kterým zatím stál, s velmi pěkným, s velmi pěkným názvem. Zavináč NFT, to znamená, měl tady, tu, o, tady to uživatelské jméno, jak na Twitteru, tak na Instagramu, tak vlastně o, byl odstraněn. Byl odstraněn, tady to můžeme vidět, ten to tu pak komentoval, byl odstraněn na Instagramu a byl odstraněn i na Twitteru. To znamená, Mark Cuban přišel o svůj účet zavináč NFT. Vidíte, když na to najedu účet, byl pozastaven a přišel o miliony followerů, protože se dopustil prostě propagace nekvalitních projektů za úplatu, kdy údajně jedna ta NFT promotion mu přinesla přes 100 000 dolarů a bylo jich tam několik denně. Takže, takže to je jeden z velkých skandálů, který může stát právě i za propadem NFT v posledních dnů, kromě toho, že Ethereum šlo nahoru. A nebyl to jediný skandál, máme tu i další, další skandály, ale tenhle ten byl jednoznačně největší. A jak znovu říkám, je to o lidech, je to o tom, komu věříte, komu nevěříte. Bohužel tady se důvěra zklamala, protože Mark Cuban měl v NFT komunitě docela dobrou pověst. O, nadále nemá, ale on cílil primárně tím účtem zavináče NFT. A těžko říct, jestli o tom věděl, o, tím, že miliardář možná, že měl nějaký lidi, kteří se o to starali, to nevím, on se k tomu nevyjádřil zatím, ale ale každopádně je to velká věc. Další věc, server BuzzFeed vypátral zakladatele bord Ape Yacht to znamená, Board A Club měl anonymní tým až do nedávna. Uh, už anonymní tým nemá, protože server BuzzFeed udělal pátrání a vypátral, kdo stojí za projektem Board A Pjach Club. Dobrá zpráva je, uh, že, že tady žádný extra skandál kolem toho není, nenašlo se na ty lidi nic jako nějak super špatného nebo něco takového. to znamená, akorát se už ví, kdo zatím stojí a ten, se, ten článek na Buzzfeedu, který byl hodně čtený, prostě koukal na NFTčka spíš v negativním, uh, v negativním světle uh, a se skandály není konec uh, influencer Brantley, který stojí vlastně, o, který je velmi úzce spojen s ENS doménami, to znamená etereovými doménami, o, tak někdo projel historii jeho Twitteru a našel tenhle ten příspěvek, kde, o, kde nadává na homosexuály, transgender a tak potraty a tak dále a, tak dále. O, a, a samozřejmě v západním světě ještě víc než u nás je ta otevřenost a tolerance ale na velmi vysoký úrovni, to znamená, stropilo to velký skandál a ano, v NFT komunitě v poslední dobou docela probíhá tahle ta cancel culture, kdy v momentě, kdy se něco takového najde, tak lidi chtějí, prost, lidi hromadně prodávají ten projekt, vyloučej toho člověka se ne v té komunity a tak dále. A v momentě, kdy máte zainvestováno v něčem, kde se ukáže, že ten člověk v minulosti udělal něco špatného nebo úplně nečistého, nebo, nebo tak, tak to má velký důsledky. Krásně to bylo vidět i u, u, dalšího projektu, který byl velmi dobře nastartovaný. Projekt Beings byl velmi dobře nastartovaný až do chvíle, kdy se zjistilo, že ačkoliv projekt prezentoval svoje hodnoty nějak takhle, jakože že jeho cílem je podporovat všechny a prostě být krásný růžový svět v pohodě. Zjistil se, že jeho founder a před několika lety psal na Twitter příspěvky, jako že nesnáší ženy, že, že by ženy neměly mít hlasovací právo a tak dále a tak dále. A projekt čel velmi rychle dolů. Proč vám tohle to všechno ukazují? Za abyste si uvědomili, že v momentě, když má, projem, když má problém tvůrce a zakladatel projektu, má problém i projekt jako takový. Tak to bývá zas a znovu. A pokud jsou projekty anonymní, samozřejmě je to průšvih. Pokud, pokud tam je neanonymní člověk, u kterého se ukáže, že v minulosti dělal něco, co není tak úplně čistý, co není tak úplně dobrý pozitivní, může to být. Zrovna tak průšvih pro ten projekt. Můžete přijít do peníze. Co tím chci říct? skutečně, jak už, jsem, jak už jsem, říkal tady, a tady jsem dával pozitivní příklady influencerů, kteří jsou velmi dobře vnímáni a rostlo jim to skvěle, možná i právě v kontrastu s těma skandálama, který se udávali tenhle ten týden, tak investování do NFT je skutečně o lidech. Tým lidí, který za tím stojí, by měl být skutečně na prvním místě, zvlášť pro dlouhodobý investice. Pokud děláte do jakéhokoliv NFT projektu dlouhodobou investici, jsou důležitý dvě věci: lidi, který za tím stojí, to znamená founder, tvůrce toho projektu. A zároveň, ale samozřejmě i komunita, jaká je komunita uvnitř, kolik například dalších influencerů v NFT velryb, lidí, kteří něco znamenají na té NFT scéně, je na palubě. A já vám můžu ukázat ještě druhý nástroj, který je sice placený, ale umožňuje vám zajímavou věc. Zase vám dokáže seřadit, dokáže vám seřadit projekty podle různých kritérií, ta cena není příliš vysoká, takže pokud to se vám bude líbit, určitě doporučuji ho pořídit. Dokáže vám se řadit projekty podle různých kritérií. O, počítá vlastní community score, to znamená, jak je kvalitní komunita projektu. Vidíte, kolik whales, to znamená velryb, to znamená velkých NFT hráčů, drží ten daný projekt. O, vidíte, jaká je aktuální floor price, jasně. A můžete, můžete vidět i... A uh, další věci, jako třeba kolik, uh, kolik velryb, to znamená těch velkých hráčů, sleduje ten projekt na, Twitter. na Twitteru, kolik mají Twitter followerů, kolik mají průměrně lajků, retweetů, kolik mají uh, uživatelů na Twitteru, uh, jaký mají dosah na Discordu, kolik, uh, jak, kolik mají tady hlasů na té platformě. A zkrátka se kouknout na hodně různých ukazatelů a vyhodnotit, mimo jiné, protože je hodně komunitně zaměřený ten projekt, vyhodnotit uh, právě i, jak je vnímaný tím jádrem Twitter NFT komunity, protože to jádro komunity je opravdu na Twitteru, ne někde na Instagramu nebo na jiných sociálních sítích. To znamená uh, tohleto je další ze zajímavých nástrojů, který se jmenuje nftscoring.com a my se vraťme zpátky, my se vraťme zpátky a pojďme se podívat na to, co se dál dělo minulý týden. A zase to bylo o, o uživatelích, zase to bylo o lidech. Vznikla taková takový řetězový tweet, který tweetovalo spoustu lidí, kdy porovnávali svoje já na webu 2 a svoje já na webu 3, to znamená odhalili často svoji anonymitu za tím NFTčkem, což si myslím, že je dobrý trend, protože pokud je to o lidech, je samozřejmě vždycky lepší vědět, co to je za člověka, s kterým máte tu čest. Nejenom, že si o něm můžete něco zjistit a být si tak jistější projektem, ale zároveň i on má větší zodpovědnost za svoje činy, pokud není anonymní. Takže to je jedna z důležitých věcí a, s, a bude zajímavý pozorovat, jak se uh, tohoto téma anonymity bude vyvíjet uh, na webu 3.0. Protože zatím spoustu a, a, uživatelů anonymních je. V něčem to má samozřejmě výhody, v něčem je to skvělý, v něčem už uh, méně. Uh, další věc, která je super, je jedna drobná vzdělávací věc. A to, tohle přirovnání, často se diskutuje o, o tom, jestli Ethereum, Solana nebo některá z jiných platform pro decentralizované aplikace a bude ta top, ta, která to všechno vyhraje. A tady někdo dal jiný přirovnání, že to není jako síť, jako že to vyhraje jedna, jako že třeba sociální sítě vyhraje Facebook a tak dále, ale že to je spíš jako město s omezenou kapacitou že, že vlastně každá ta síť má a bude mít vlastně omezenou kapacitu a že si to spíš lze představit jako město, uh, na základ, na kterým se uh, na kterým se buduje, který má určitý území a má určitý ceny. A nic není špatně ani dobře. To znamená, Ethereum je často kritizován za vysoký gas fees, zároveň jsou na něm jako ty nejúspěšnější projekty, uh, ty, nejprémiovější věci na webu 3.0. A tady je krásné přirovnání, hele, prostě uh, Ethereum je jako New York, a nejspíš jako New York zůstane, budou tam exkluzivní projekty, prostě uh, nájem na Manhattanu není levnej a bude to drahý místo, bude to drahý místo pro život, drahý místo pro fungování, protože má nějakou omezenou kapacitu, omezenu, omezený prostor, ale zároveň to zůstane to nejprestižnější místo. Další projekty, třeba Solana, můžou být jiný město. Jo, může to být, oni tady říkali co a jaký město v tom příspěvku, bylo to docela zajímavý. A ty města se zároveň můžou, můžou provázat. A ten, ta budoucnost fakt může být multichain, kdy všechno slouží k něčemu jinmu. Solana je LA, tuším, jo, Avalanche, další platforma Chicago, Nier, další platforma San Francisco. A každý slouží trošku jin, něčemu jinému. Každý má jiný výhody, jiný nevýhody, jinou kulturu té komunity. A lze na tom všem budovat, jasně infrastrukturu budují znova, vlastně se jako duplikují, ale v tomhle přirovnání k těm městům to dává, dává obrovský smysl. Uh, asi tady teďka nebudeme zacházet úplný do detailu, ale je to krásné přirovnání, co vlastně tady ty layer one, to znamená ty první vrstvy uh, pro metaverse, na kterých jde budovat, co vlastně ve skutečnosti jsou a nebo nejsou, zase jiný úhel pohledu. Uh, další uh, vzdělávací tweet, který jsem sem dneska dal, uh, nebo předpověď, že Ethereum se stane... Uh, do roku 2023 takovým decentralizovaným App Storem, kde ty poplatky jsou stále levnější než nějaké nějaký poplatky vývojářů v App Storeu jako třeba v Apple App Storeu. Uh, je to decentralizované, nemá nad tím kontrolu nějaká jedna velká korporace. Umožňuje to platby, umožňuje to nastavit si svoji identitu, umožňuje to obchodování. Uh, vzniká tady prostě velmi zajímavá platforma na tom, určitě s uh, nedostatky, protože jsme velmi na začátku, ale to se může velmi brzo změnit. Uh. A pokud vás zajímá víc, pokud vás zajímá víc na tyhle ty téma, na, ta, na ty takový big picture témata, na, na, ten nadhled nad celým vývojem metaverzu a kam to může víc, tak vás bude určitě zajímat i kniha, kterou připravuju, najdete ji na -přichází cz a, a tady se zapište zapište na list a budete první, kdo se o té knize dozví. Pravděpodobně dostanete i nějaký ukázky před samotným vydáním, dostanete další hodnotný obsah, co se týče NFT a metaverzu, takže tenhle ten list rozhodně stojí za to, se na něj zapsat. A pokud chcete být dlouhodobě v kontaktu, tak vám můžu doporučit náš projekt Futureland DAO, kde se můžete přidat na Discord. Discord je z části zdarma, ta větší část se vám pak otevře, pokud si pořídíte jedno z našich NFT. Nej, nejlépe vstoupíte aktuálně přes náš NFT Comics, který si můžete tady zobrazit na OpenSea. A vidíte, že tady už máme kapitolu 1 našeho komiksu. 74 ownerů zatím. Máme docela hezkou skupinku uvnitř za poslední den Přibyli dva noví členové na palubu, což je skvělý na našem Discordu. To vypadá nějak takhle. Máme tu opravdu spoustu témat, aktivní, aktivní komunikaci. Ta první půlka, veřejná klubovna, je dostupná všem, takže tam se můžete hned přidat, odkaz je pod videem, můžete se zapojit do diskuze. A pak je uzavřená část Futureland DAO, kde kde řešíme do detailu, tady v Metaverse klubu, řešíme do detailu jednotlivý projekty, nejlepší launche dne, co, co přijde nejdříve, long term projekty, typy členů, z Isola na NFT a tak dále a tak dále. A pak máme diskuzi o jednotlivých projektech, které jsme si doporučili v rámci Futureland DAO. Je to velmi živá alfa skupina, která neustále roste, takže pokud se chcete připojit, tak futureland.io je náš web, kde, jsem, kde najdete odkaz právě i na OpenSea. Mimochodem, Všechno to najdete v odkazech pod videem. To je jenom malá vsuvka, pokud chcete být v uším kontaktu a pokud si chcete užívat tuhletu metaverse cestu společně, protože, protože to je, co je cílem Futureland DAO. Ten hlavní cíl a tady to máme hezky na webu. V Patičce je zažít v praxi, jak funguje Web3.0, objevovat nové technologie a přitom se skvěle bavit. To je něco, co přináší Futureland hravou formou v úžasné komunitě lidí, který to prostě baví a který ten projekt společně posouvají dál. Uh, tak, to je ode mě všechno pro tenhle ten týden. Uh, doufám, že byl pro vás tenhle ten týden přínosem. Chci říct jednu velmi důležitou věc. Pokud investujete do NFT projektů, ať už jsou to jakýkoliv projekty, sázejte na lidi. Sázejte na ty, kterým věříte. Sázejte na ty, kteří mají něco za sebou. Sázejte na, na ty, u kterých uh, je šance, že si vy vybudujou dobrou značku v NFT komunitě, že mají dobrou značku v NFT komunitě, že se jejich projektu může dařit, uh, že. Prostě vědí, co dělají a hlavně tam mají dobrý záměr. To je nesmírně, nesmírně důležitý. Neváhejte trošku zčeknout ty jejich historii, abyste se vyhli nějakým velkým skandálům. A to je ode mě pro dnešek vše. Mějte se krásně a já se těším u dalšího týdne v Metaverzu.